A my polezeme tady na tu skálu a jako víte to nového videa, to je Terka Ziková. Zase leze nahoru jako první. Ty mě máte? A já musím taky lísnout, takže já se vám ozvu až nahoře. Takže my jsme si tady vyškrabali a ono to hrozně malý. Jo. Tak já se sem taky vyškrabala. A ty máme větev. Jo, a ty můžeme líst dolů, což je úplně boží. A jsme tady v Máslovicích. Jo, yeah, můžeme blíž na ten strom. Oh, takže my jdeme blíž na ten strom. Čili jsme měnili plán. To budeme na houpačku set obecně. To už je tím? Jo. A ty máte blázna opět. Yeah. Ale ono je úplně trošku mimo. Jinak tohle opravdu nedělá. Takže a my jdeme na houpačku před obecňák. Jako nechci. Takhle. Jdeme. Ty vidíte nádhernou přírodu. A tady jdeme. Já tohle co se mi hrozně líbí. To je úplně boží. Asi bychom se mohli schovat, ale nic se nechce. A my jdeme nahoru. A čeká nás úplně boží kopec, tak já vám ho ukážu potom. A vy vidíte dva štěkající protivy. Bobří pan. A malinký pejsek tam je. A tady vidíte našeho možního pejska. A je boží. A my jdeme na naše místo. A tohle je naše místečko. A tady ho mám. A my jdeme být takhle po schodě. A jdeme do kopce. A mě už teď bojí nohy. A ona běhá po těch schodech, chápete to? Chápete to? Já jsem ještě k tomu zakopla. A tady máme takhle záchod. Ty blázna. Tohle je náš záchod. Já jsem tady na houpačce, ale sama jdu na houpačku. A ona se to nezaostří, zaostře. No to je, tam je jen. Ale mi to vadí, ono se zaostří třeba jenom tohle blízko. Chápete? A já se do toho jistě skočit, takže půjdete se mnou. Jsme tady skákali psa. Chápeš? Chápete? A trénovali psa. Poslední. Ukážu vám tady přiblíženou houpačku. Zástře. A se tu se mám, že Terka se šla podět, kde je její táta. Když pracuje v hospodě. A já už nemůžu vůbec. To ani nemá se. Jsem to skákala a mám to docela vysoký. A potom běžíme do kopce. Tak se nedivím, že ten pes byl utálený. Jmenuje se Kuba. To vám taky někdy ukážu. A to je babičky spíš pes. A já jste ještě houpa. Takže ahoj.